Ale zase to není tak úplně dlouhá doba, když to tak vezmeš, protože oni odjížděli někdy v létě, že jo. Tak to už těšíme se na ně. Příprava kávy není můj šálek čaje, Sára není zrovna na mém písečku a že mi nejdoma ty kávy. This is our smetana. Jsou to 3 dny a do těch 3 dnů nám na Warneri jako nasoukali spoustu nějakých promo aktivit, rozhovorů takže ty dny jsou hrozně nakouskovaný. Radio 1. And I like muesli. Yeah, chocolate with kind chocolate. Yeah, this is my favorite breakfast. But today I had very small time for breakfast. I had just one piece of strudel. Když tak by si stoupnul. We must go this way. Are we going to make it? It's 9:10 now. Yes, but the interview is some 9:20. This is Lou. Hello, Lou. Nice to meet you. Take your place. Okay. Hello, ahoy. Sorry that we're late. It's because Mardosha was driving. Jo, tak how Tata Boys got the idea to do a record with you? Well, I had good friends in Prague, and a friend gave me their album, and we do a lot of collaborations with DJs and singers and drummers and dancers and painters, and so we also wanted to do something with the band. And Tata Boys, they were very different and artistic, and we really liked what they were doing with their music. A vlastně, když jsme přistupovali k tomu skládání, tak jsme si řekli, že opravdu to bude 6 lidí, 6 nástrojů, 3 holky, 3 kluci a zpěv. A nic víc, nic míň. Není tam nic dvojenýho, všechno, co je na desce, tak se dá vlastně živě zahrát. To je důležitý, protože dost často ta předprodukce... Tam je důležité to slovo dá. Že se to dá, jo. Tak jdem. Hraju si hry a brouzdám internetem, mezi všemi hráči jsem asi ten nejlepší, to ovšem tebe skoro vůbec netěší, kéž bych mohl aspoň na chvíli ukázat. Concentrate. I don't know what this is. It's like a washboard? Yes. I guess a washboard. I feel really excited. Really excited. I'm very, very excited, and it will be a lot of fun because it's a very different sound from what people would expect of the Tata Boys.
musíš pracovat s tou váhou toho ozembouchu, vlastně vychytat dolů teda rychleji seš nahoru, takže jakoby to tempo tou rukou, že jo, nějak to stejš, nebo ten pohyb té ruky, no. Protože mými dnešními hosty bude kapela Tata Boys, která si sebou přivedla 3 překrásné dámy ze Soulu z Koreje. Pojď se na ně kouknout, Andřio. Takže hlavní město České republiky, the capital city of Czech Republic. Huh? Good. Favorite singer? Favorite number 1? Wow. A pak jenom ještě sluchátko, taky na půl. Je to lepší, no. No, že můžete odládět. Red light. Dobrý večer, vážení diváci, začínají události v kultuře, které dnes budou věnovány převážně muzice. Na začátku si budeme povídat o hodně netradičním spojení české kapely a americko-korejského klasického tria. Tak to vrátíme zase zpět. Dívej, ti to ukážu. Ukáž. Trička. Je jich tolik, že se nemůže stát, aby došli. A jak je to s CDčkama? S CDčkama je to taky tak. Já jsem ani nikdy neměl to, že bych třeba já jako, že hraju na basu, že bych třeba koukal na koncertě na basáka někdy. V životě ne, pokud nebyl zajímavý něčím, že vypadá divně nebo tak, jakože, nebo prostě jsem koukal na celou kapelu, ale že bych třeba si říkal, tyjo, to mě zajímá nebo tak. Mám pocit, že tímhle se vyznačil nejvíc, nevím kdo, možná bubeníci. Nevím, jestli zrovna Blaze byl až takový, i když možná jako teenager víc, jako takový, když se učil, protože Blaze je samouk, takže se učil spíš tím, že poslouchal hudbu, než by chodil do nějaký lidušky, jako pilovat nějaký základní schémata. Zaklepat na ten mikrofon u piana, který má brát basy. A ty si teď vypnul úplně monitory. Okay. You are prepared. I'm gonna try. Buklet jsou vlastně fotky kreseb smetanou na černé desce od klavíru. Ono se to s tím mlíkem taky může chovat jinak, víš? Prej to stálo točilo tolik, co Švandovo divadlo. Hele, tady 2 chyby, anebo jsou tam 2 děti. Těšíš se na kapelu? Máš ji rád?
Takže kdyby tady byla jakákoliv jiná kapela, tak nepřijdu. Pravděpodobně ne. Jsem tady kvůli ním. Nejlepší česká kapela. Máme rádi Tata Boys. Jak dlouho jste fanoušky Tata Boys? Od narození. The celebrating is, řekni, že to vymácháme v té smetaně. We will take the CD and we will dip it in the cream. Fontaine. Okay. You see how energetic it is. 5 minutes. Yeah, I'm ready. I'm ready. Jemně proniká do lidských vláken. Tak to tam se mládeži. Skvěle. Yeah. Skvěle. Skvěle. How do you spell that? Skvěle. That means super. Yeah. Skvěle. Na kytaru. Hraje. Aha. Hraje. Úžasné. Úžasné. Jste úžasné publikum. Very good. Já vlastně nikdy nehraju s brýlema, protože ty by mě spadly, víš. Even if 1 minute before you walk on stage, you might be so tired, but once you arrive on stage, somehow you have all this crazy energy. Nám se strašně líbil. Já myslím, že Tata Boys přijdou brzo zpátky do Olomouce. Jdeme do finále. My máme 2 písničky finále. My taky! Super společný finále. CVAN zdraví dá všem. Ale myslím si, že je lepší, když je sedící publikum, který má tendence tančit, než mít stojící publikum, který by si nejradši sedlo. Téměř nebo úplně na každém koncertě aspoň nějaký ten snímek udělám. Myslím, že to je koncept, který není nějak originální ani nějak zvlášť třeba zajímavý, ale když se dodržuje, tak pak je zajímavý tou časozběrnou hodnotou třeba. Tak je to vyfocený v nejlichotivější okamžik, protože je to zblízka s bleskem. My jsme schvácený po koncertě, takže jsme úplně spocený, splavený, zarudlí a tak, takže vypadáme jako strašlivě. Říká to recenzent Music Server na včerejší koncert. Jsme teda by spokojeně pokyvoval hlavou. Kdyby slyšel úpravu jeho fragmentu od Tata Boys. To je můj plagát, tohleto. No, dobře. Pro terouše. No, ještě hezčí. Jasný, no. To byl úplně strašný ten koncert. Ale je to paráda. Děkujeme, ahoj. Líbila se mi šťastnější?
protože mám z toho takový šťastný pocit, který často nemývám. Kluci, a 5. koncert letos náš. Mikinka je, takže super. No, I really feel like this is only the beginning of a great big project in the future. I know we're coming back. I know we're going to work on a bigger tour, and it will be even better. Okay, we need to go home now. Bye. See you. James Bond!
Děkuji vám, děkujem. Chtěl bych ti říct něco jako hezkého nakonec, ale jsem schopný ti říct akorát to, že mám hlad.